Ještě před začátkem videa bych vám chtěl říct, že mám tady novou stránku s merchem, kde si můžete koupit můj z Brusu nový merch. Jedná se o tyhle ty černý trička nebo o tyhle ty šedivý. Zároveň tam máme i v nabídce například i náramky, hrnečky nebo vaky, takže je to v podstatě jen na vás, co byste si třeba chtěli koupit. Stránku, když tak najdete dole v popisku videa, je to můj nový e-shop, který se jmenuje vendaliashop.cz a budu moc rád, když si tam třeba kouknete nebo si třeba i něco koupíte. Je to jenom na vás. Nicméně, ale teď už si užijte videjko. Čus, já jsem videjka a dneska to je už videjko z Minecraftu. Dneska tady máme konečně to, o čem jsem mluvil v minulém díle těch nákladňáků. Dneska tady máme konečně vláčky. Dneska budeme jezdit s vlakama. Máme tady dneska nějaký railroad simulátor. Jednoduše prostě simulátor ježdění ve vlaku. Nebo s vlakem. Jednoduše ne, že ve vlaku. To bych asi tady jako tak nehrál. To bych jenom seděl a nic nedělal. Budeme dneska jezdit s vlakama. Jsem na to hodně zvědavý, jak to bude vypadat, jak to bude propracovaný. A určitě se máme na co těšit. Takže pokud se vám bude líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude samozřejmě třeba 800 lajků, bude to vážně paráda. A jdem se do toho pořádně vrhnout. Takže máme tady teda konečně nějaký vláček. Tady máme dokonce i nějaký náklad, který evidentně asi budeme převážet všude možně. A máme tady nějakýho cápka, Trainmaster. Dobře, pravým tlačítkem nic se nejde. Tap to start, tady máme readme, nějaký guidebook. OK, welcome to trains, you can feel like a real engineer. Blah, jasně, when you finish you will gain access to all of the trains by your free play mode. Jasně, takže že máme tady teda šest měst. Můžeme teda asi nějak jakoby jezdit a máme teda dělat nějaký questy na každý zazdávce. Což bude docela zajímavý. Free play mode, takže to locomotive first, blah, don't spawn too many wagons, jasně, to potom jakoby když budeme mít nějaký ten free mod. To teďko tím jezdit nebudeme dělat, takže tap to start. Welcome to train. Ježišmarja, to bude zajímavý, ty kráso. OK, nevím, jestli mám jít dál. Ano, máme jít dál. OK, choose a train. My si můžeme teď na začátek teda vybrat vlak. Station Master, nějaký cápek, máme tady vařené hovězí, paráda. Můžeme si vybrat teda na začátek vlak. Máme tamhle ty kráso, koukám i ty. To je ropný vrt, ty kráso, to je hustý, jak ten naanimovaný, to je hodně hustý. Wow, vypadá to fakt super zatím teda. OK, dobře, takže tady si teda vybereme vláček. Jaký si vyberem? Mně se celkem líbí tady ta mašina. OK, jsem tam spavnul. Tak. Good choice, your train is being installed onto trucks. OK, takže my jsme si teda vybrali tenhle ten vláček. Welcome to Sandy City. Loading your train has been delayed, go to the oil derricks and ask the worker what happened. Takže, OK, oni mi tam chtěli teda už dát nějaký věci jakoby za ten vlak, aby jsme to teda někam odvezli, ale bohužel se to nějak vzpomnělo, takže máme jít tady s tím cápkem. Čauko, kámo! We have a problem, the pressure in the pipeline has dropped significantly. Find the cowboy near the clock tower, he knows how to fix it. Jasně. Máme najít nějakého kovboje, nějakého cápka, tamhle u té věže a on to prej spraví, takže až to spraví, tak budeme moci odjet. Jdeme tam. Jdeme tady za tím cápkem, to bude určitě on na 100%. Čauko! Cowboy, how the partner bring this pipe to the worker, it will help restore the oil pressure. OK, mám nějakou trubku. Ježiš, to vypadá divně, ty krása, ta trubka. OK, dáme tu trubku tomu cápkovi a měli bychom teda to místat prej hotový. Tak jako já v to doufám, ty krása, co tady ten cápek? Ahoj, nic. To je prostě jenom random NPCčko, aha, zajímavý. Tak, jdeme tady do, hezky nahoru. Čau! Inside the fuel wagon directly behind the locomotive. Thanks for the help. Here is the wagon with fuel. It's ready to be installed. Oh, OK, získali jsme teda vagon, který bychom teda prej měli dát za ten náš vlak, aby jsme teda mohli odjet. Což bude celkem zajímavý. Takže hele, mám to dát prej tady nějak za to. OK. Hop in and drive the train to the next city. Dobře. Tak počkej, já do toho teda nějak naskočím. Jenom teda nevím jak přesně, aby jsem se... Počkej. Press sneak to exit. VTF, počkej lidi. Ah! Už jedem! Počkej! My fakt jedem! Počkej, za sebou, jak to mám za sebou? Jo! Fakt tam ten vagon je! Oh, nice! OK. Takže, lidi...
Je to tady! Konečně jezdíme s vláčkama. To je přesně to, co jsem si já prostě přál. Nádhera je to. Ale ještě zkusíme teda taky nastavit si to FOVčko, protože to FOVčko by se celkem hodilo. Odemknout možnosti. A i když počkej, je to ve videu, že jo? Jejda! My jsme nějak divně otočený. Ok, nastavení, video. A dáme si pole zobrazení větší, že jo? FOVčko si dáme větší. Ok, to už je docela dost weird, ale nevadí. A teď se budeme otáčet, ok. Wow, kámo, tak to je top. Musím říct, že toho se mi daleko víc líbí, než teda to s tím... s těma nákladňákama, protože tohle je hustý, hej. Hele, jsme v tom městě, prepare to stop soon. Ok, vyskočil jsem z toho. Dobrý, zastavili jsme. Počkej, nebo ještě asi musím zastavit. Dobrý, počkej, musím zastavit, zastav. Tak. Zastavil jsem. Nazdar, kámo. Station Master. Já nevím, jestli mám ještě jako popojet. Stop here. Asi evidentně ještě mám zastavit, nebo kousek popojet, hej. Já nevím, hej. Jo. Locate the Station Master. Tady je ten cápek. Čauko kámo, welcome to the Forest Hills City. You will need coal for your journey, take this pickaxe and head to the mines. Jasně, prej, protože budeme potřebovat 15 koulů, což jako není moc dobrý, že jo, přece jenom, no, ne, že není to moc dobrý. Pro mě to není moc dobrý, že budu muset pracovat. Takže jdeme teda do mineu. Mine je tím směrem a mám získat teda 15 koulů, jo, 15 koulů, přesně 15 koulů. Já jsem si pár říkal, jestli to opravdu je fakt 15 koulů, hej, takže mine tudy. Tudy, jasně. Počkej, jo, ne, tím směrem, já jsem šel úplně na druhou stranu, hej. V pohodě, v klidu. A bože můj, takže jo, jdeme furt správně, tady tudy. Sakra, proč mají mine umístěný úplně totálně až nahoře, totálně nechápu, jako hej. OK, mám jít dolů. Zajímavé, jak tady mají tu lucernu, hej. Ty lucerny se mi hodně líbí, jsou hodně hezký. Hopper. Tak jo. Jdeme se teda nabrat teda ten koul. Jdeme se tady teda pořádně nabrat. Nic jiného s tím teda kopat nemůžem, což je zajímavý. Hezky zajímavě nastavený to je. Oh! Sakra, tak tady ten koul je hodně hustý, ale brát to nemůžem, což je škoda. No, ale nevadí. Tak, všechno seber, díky. 12, 3, 14, 15, OK. Máme teda 15 koulů a jdeme teda zpátky. Počkej, Hopper. Jenom přemýšlím. Jo, 15 koulů mám hodit sem, aha. Dobrý. Jo, a conveyor will deliver the coal to the railway, head back to the station. Chápu. Máme se teda dostat momentáčku nahoru, takže jdeme nahoru, jdeme se dostat zpátky zase na tu stanici a evidentně asi zase pojedeme dál, možná budeme mít vzadu zase nějaký nový vagon. Ale vůbec nevím, je to možný. Ale je to hustý, že musíte prostě jako vždycky někam jet a udělat tam nějaký quest a pak můžete prostě pokračovat dál. Není to jenom o tom, že prostě musíte kupovat nějaký nákladňáky, jak to bylo předtím. No, jak jste měli prostě v té mapě, v těch trakách, že jo? Ale jako celkově ta mapa mě baví taky, ale tohle to mě baví víc s těma vláčkama. No jo, no, já a vlaky. Ok, jsme teda tady. Čauko. Station Master, thanks, I loaded the coal into a wagon and installed it for you, move to your next city. Ok, jo počkej, on by to takhle šoupnul do toho, takže já v podstatě mám jakoby druhej ten, mám druhej wagon. Super, tak jo, já to beru, nice, tak jo, vezeme teda do vlaku a jedeme dál. Tak se pořádně rozjeď a v podstatě nemusím se o to teďko vůbec starat. Prostě je hustý, jak se takhle můžete otáčet, jde fakt do skrýpy. Fakt je to dost divný, ty krásy. A to se vyfotím. Ježiš, to je top, já ve vlaku. Bože moji lidi, hej, mně se to líbí. To se mi fakt líbí, musím říct, ta minihra, jak... Nemusíte nic dělat, jenom jedete. A užíváte si prostě pohodlí vašeho krásného vlaku. Je to top, mně se to hrozně líbí, hej. Tak jo.
Počkáme teda, než dojedeme do dalšího města. Uvidíme, jaký dostaneme další quest. To jsem celkem zvědavý. A hlavně se, jak dlouho teda v tom městě jako budem, protože už se začíná svrákat. Tak aby jsme to jako ještě stihli za světla, hej. I když počkej, vypadá to, že už jsme ve městě. Prepare to stop soon, ok, počkej, ještě musíme teda kousek dojet. A stop here, ok. Zastavil jsem a jdeme zatím station masterem. Čauko, welcome to Birch City. You will need some logs later in your adventure. Go into the forest and collect at least 15 birch. Jasně, 15 birče musíme teda teďko namajnovat. Což jako podle mě bude totálně easy. Ale tak, ok, no, prostě 15 birče musíme nabrat. Dobrý. Tady vezmeme další, doufám, že se mi tady nebudou spawnovat monstra, protože to by nebylo moc příjemný, teda abych se přiznal. Přece jenom, kdo by chtěl tady teďko, aby se mi tady začali spawnovat monstra, že jo, když tady si chceme kopat birč. Dobrý, máme teda konečně dřevo a mám ti to, předpokládám, dát asi sem, do toho hopru. Tak. Ještě počkáme, jestli se tam dělá. Hopper is full. Good work while we load the wagon. The shift manager would like to speak with you. He lives in the building made out of the bricks. A jo, takže mám najít nějakého cápka, který teda bydlí v nějakém brikovém baráku. Což je momentálně prej asi tady, protože tady koukám, že je brikový barák a já jsem se dostal do úzkých. Sakra, počkej, tak tady? To vypadá jako brikový barák, ne? Jo, to je on, shift manager. Mám nějaký dokumenty. Thanks for collecting the logs. The mayor of snow is called and he says the, jasně. Takže mám tady donést tady ty dokumenty, předpokládám. Takže, ok. Čauko. Máme novej ten, máme novej vagon. Great, you're going to the logs in the snowy city. Ok, install the vagon. A je tam. Máme novej vagón, máme tam ty logy, ježiš, máte hustě, jak tam mám to dřevo. Oh nice, lidi, to je, mně se hrozně líbí ty krásy, jak to je udělaný. To se mi fakt líbí, jak mám takhle ten vláček. No, ok, lidi, já myslím, že bychom tady teoreticky mohli dneska ukončit, že budeme pokračovat asi až někdy příště, protože přece jenom jsem zvědavý, co budeme dělat dál a hlavně nechci to prostě nějak extra uspěchat, takže pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte hodit like a my se uvidíme někdy příště, nej u mého vlakového dobrodružství zase někdy příště. Tak jo, mějte se, čus.